Dějiny a vládci Ruska. <kly> Část 24. Ve svém povídání jsem dospěl do nejvíce kontroverzního období trvání ruského státu, ať již v jakémkoliv zřízení. Dospěl jsem do doby, která je historiky označována jako období stalinismu. Jedna skupina jak historiků, tak i badatelů a straníků věří a tvrdí, že Stalin byl nejlepší vůdce Ruska a později Sovětského svazu, zatímco druzí z těch skupin o něm tvrdí, že to byl nejhorší diktátor světa a historie. Samozřejmě jde o to, ve kterém období se o Stalinovi mluví. Do roku 89 byly sice v komunistických análech zaneseny jakési nesrovnalosti či spíše svinstva, ale jinak byl veleben a to i přesto, že se snažili jeho nástupce, Nikita Sergejevič Chruščov naházet na Stalina plné k belíky špíny. To proto, aby se právě on projevil jako nejlepší možné řešení jeho nástupnictví. Ale k tomu se ještě dostanu. Fakt, který již nikdy nikdo nemůže Stalinovi zapřít, je ten, že to byl právě on a sovětský svaz za jeho vedení, kdo měl hlavní a největší zásluhu na poržení hitlerovského Německa za druhé světové války. Takzvaní současní historici se sice mocí mermo snaží zásluhy a význam sovětských vojáků co nejvíce potlačit a ponížit, ale není jim to nic platné. Každý rozumný člověk, byť i mladý, který se o druhé světové válce příliš ve škole nenaučil a ještě s velkou mírou propagandy a dezinformací, si dnes může veškerá fakta o druhé světové válce najít na internetu tedy pokud tam ještě ta pravdivá fakta zůstanou. Než se dám do dalšího líčení života Josefa Visarionoviče Stalina, měl bych v rámci naprosté objektivity, o kterou se vždy snažím, a to nejen v tomto cyklu, ale i ve všech dřívějších, a že už jich bylo, ale i v těch, co mám v plánu zjistit, napsat a přečíst, interpretovat slova člověka, který byl od dětství až do své smrti zarytým antikomunistou a prosovětsky zaměřeným člověkem. Měl bych ocitovat člověk, slova člověka, který velmi krátce před koncem války přemlouval prezidenta Spojených států Franka Delano Roosevelta, aby hned po porážce Německa využil ohromného množství německých vojáků v zajetí a hned se vypravit vojensky, tedy válkou, zničit právě Sovětský svaz. Nevyšlo mu to. Neboť jak Roosevelt těsně před smrtí, tak i jeho nástupce v prezidentském úřadu Harry Truman, se obávali rozpoutat další velkou válku, zvláště když sami poznali, co dokázali sovětští vojáci a sovětská zem a tak jej nevyslyšeli. A britský lid mu toto přání následně spočítal ve volbách, takže musel urychleně ukončit své konání na probíhající mírové konferenci v postupy o poválečné Evropě. A tento člověk ještě za doby trvání války a po setkání Velké trojky v Jaltě prohlásil o Stalinovi tato slova. Stalin bezesporu patří mezi největší osobnosti světové politiky v prvé polovině 20. století. Vždyť převzal zemi, kde se oralo dřevěným rádlem a předával ji jako atomovou a kosmickou velmoc. Nikomu jinému na světě se nic podobného za tak krátkou dobu nepodařilo – ta druhá věta o tom rádle a atomovou velmocí samozřejmě Winston neřekl. Na postupímské dohodě to Stalin ještě žil, ale až po jeho smrti. Jedním z činů, které Stalin prosadil, i když ne všichni členové ústředního výboru s tím souhlasili, byla kolektivizace zemědělství. Tento plán byl odsouhlasen na sjezdu strany v prosinci roku 1927 a okamžitě se na tomto plánu začalo pracovat. Vím, že se o tom dnes nehovoří, či spíše nesmí hovořit, ale statistická čísla vypracovaná později hovoří jasně. Výnosy zemědělské činnosti a odvody státu se pomalu začaly zvyšovat. V roce 1928 se zjistilo, že velmi mnoho velkých statkářů v Rusku jim říkali kulaci sabotuje snahu o uživení národa a v roce 1929 ústřední výbor na poput Stalina nařídil likvidaci kulaků. Je samozřejmě, že vše, co provádějí lidé, a ti jsou různí, není vždy optimální. Ve hře se tehdy objevily osobní rozepře, nenávist, mnohdy oprávněná a jindy neoprávněná, a tak kolektivizace země provázela velké množství násilností, vražd, politických procesů, ale i nespravedlnosti. Kulakům byly jejich majetky znárodněny a většina z nich byla poslána na vyhnanství na Sibiř a do střední Asie. Podle dochovaných dokumentů, které jsou samozřejmě dohledatelné na internetu, tedy pro toho, kdo umí rusky, se někteří kulaci po odpykání trestu vyhnanství mohli zprát, vrátit zpět, ale jako pouzí pracovníci v nově budovaných kolchozech. Informace uvádějí, že určitá část vyhnaných kuliku, kulaků se Vrátila a další část už nechtěla začínat znova, a zůstali natrvalo tam, kde museli být jako vyhnanci. Hned po začátku kolektivizace ovšem došlo k poklesu zemědělské výroby, poklesu povinných dodávek státu, a když se k tomu přidalo dlouholeté velmi nepříznivé počasí, došlo především na Ukrajině k hladomoru. Faktem ovšem je, že dlouholeté velmi nepříznivé počasí nezasáhlo pouze Ukrajinu, ale projevilo se to velice neblaze i v Rumunsku, Maďarsku, ale i u nás a v dalších státech, například i v Polsku a také částečně i v Rusku, tedy v Ruské federaci. Všude zavládl hlad, ale na Ukrajině byl snad nejhorší, přičem zemřelo hlady až 7,8 milionů lidí. Není tedy pravdou jak se nestvrdí, že by v době tohoto příšerného hladomu zemřelo až 30 milionů lidí, jak se dneska všude píše. Hladomor nastal v roce 1932. Rusko tedy nemělo žádné potravinové zásoby, protože na ně prostě nemělo. Muselo splácet úvěry především Francii a Německu, a obě tyto země odmítly žádost Ruska, o, nebo tedy už Sovětského svazu, o odložení plateb z důvodu velké neurody. Nejvíce lidí na Ukrajině pak umíralo hlady v zimě mezi lety 1932 a 1933. Musím ovšem, a to si vyjařaduje objektivita, uvést, že u uvedeného počtu mrtvých z hladu bylo 3 milionů Rusů z oblastí, které neúroda vlivem počasí také postihla a milion lidí v Kazachstánu. Oblasti blíže Uralu s tím počasím postiženy nebyly a proto stát přesídloval zemědělce z hladovějících oblastí, kde hrozila i další špatná léta vlivem počasí, právě tam, kde se urodilo. Kolektivizace měla i další negativní účinek. Docházelo totiž k velké migraci lidí z venkova, kde se opravdu nemohli uživit do měst, kde se nabízela práce především v průmyslu. Touto poměrně velkou migrací se problémy venkova ještě stížily. Poté, co se pak počasí umoudřilo, někteří zemědělci se vrátili, ale přicházeli i další z oblasti za Uralem do přece jen příjemnějších klimatických podmínek. Po těchto problémech a počátečních lidských selháních se během času situace v zemědělství Rusku uklidnila a ukázalo se, že kolektivizace byla dobrý počin, zvláště když Stalin nechal vystavět velmi rychle několik traktorových závodů a do téměř všech kolchozů byly traktory dodávány, čím se polní práce lidem mnohokrát ulehčila. Nebylo jich potřeba tolik a hlavně zrychlila neboť koně či voli nemohly nikdy stihnout tolik práce jako traktory. Na základě uvádění do reality kolektivizaci byl v roce 1928 vyhlášen první pětiletý plán, který však nebyl bez zbytku splněn. Ale již další, druhá a posléze třetí pětiletka byla již splněna. Tyto plány pak zatil útok Německa na Sovětský svaz, takže třetí pětiletka již kvůli válce dokončena nebyla. Součástí pěti letek byla masivní industrializace země. Pokračovala takovou rychlostí, jako nikdy a nikde předtím v celém světě. Prioritní zájem byl na rozvoj výroby traktorů a automobilů, včetně ohromného množství nákladních automobilů, kovospracujícího průmyslu, který v Rusku chyběl, a velmi se naléhalo na rozšíření a zefektivnění výroby elektřiny, Těžby uhlí a ostatních přírodních nerostů. Vzhledem k narůstajícímu politickému napětí v Evropě a stále se zvyšující hrozbě vypuknutí války s Německem, se již druhá pětiletka zaměřila na rozvoj vojenského průmyslu, a to nejen výrobně, ale i konstrukčně. Součástí bylo vyprojektování tanku, například T-34, mimo dalších tanků. A především tehdy se na rýsovacích prknech objevily rakotomenty, známé ve válce jako Katiuše. jsem zmínil, že se v této době vyostřovala politická situace v Evropě, kdy ostatní evropské státy, především Francie a Velká Británie, vůbec neprotestovaly, když se v Německu dral k moci Adolf Hitler a zároveň usilovali, především Velká Británie, o vnitřní rozklad Sovětského svazu. Tam pak vznikaly protistátní skupiny, ke kterým se připojovali i někteří vysocí potentáti, kteří se snažili práci Sovětů sabotovat. Navíc i sám Stalin propadal obavám o svůj život, protože se k němu dostaly informace, že by na něj mohl být spáchán atentát. A tak celá tato situace je vyvrcholena velkými čistkami, jimiž padly za oběť i někteří Stalinovi spolupracovníci. Jedním ze spouštěčů tzv. Velké čistky se stala vražda SM Kirova, Stalinova věrného spolupracovníka. Sergej Mironovič Kirov, rodným jménem Sergej Mironovič Kostrikov, mimochodem je velmi příznačné, že většina ruských revolucionářů a pozdějších nejvyšších stranických osobností používala pseudonymů. Takže Kirov byl zavražděn 1. prosince 1934. O tom, kdo si jeho vraždu objednal, dodnes existuje celá řada prochybností. Vrah ovšem byl znám i hned. Byl jim Leonid Nikolajev, který se ukryl v koupelně ve Smolném institutu a když Kirov procházel kolem, vyběhl a střelil jej z dokrku ze zadu. Nikdy však neprozradil, kdo jej k činu navedl. S největší pravděpodobností zatím vším byl Trocký který se po ideovém rozchodu se Stalinem snažil podlamovat autoritu sovětské vlády. Mezi nikdy nevyjasněné spekulace patří i to, že prýměl vysoký funkcionář strany Kirov poměr s manželkou Nikolájeva. Nikdy se to však nepodařilo prokázat, takže za vraždou Kirova s největší pravděpodobností stály politické síly kolem Trockého, a nikoli žádlivost. Je však docela možné, že byli mezi tehdejším NKVD i tajní infiltráti, neboť bez pomoci některého podobného z nich, tedy členu NKVD, by se Nikolajev nikdy nemohl dostat dovnitř budovy Smolného institutu. Neměl tam co dělat. Zajímavé také je, že Stalin řídil osobně vyšetřování této vraždy svého blízkého spolupracovníka a dokonce od, vraž od vyšetřování vystavil, odstavil od Johnny Kidzeho v jehož kompetenci vyšetřování být mělo. Udává se, že to bylo proto, že Orjonikidze byl osobním přítelem Kirova a tím pádem by vyšetřování nemusel vést objektivně. Ale jak říkám, dodnes není známo, kdo za vraždou Kirova vlastně stál a kdo byl jejím iniciátorem, neboť Nikolajev byl pouhým katem. A právě z obavy, aby se náhodou nevymyslel i atentát na Stalina, vydal tento degret o teroristických útocích, který prakticky rozpoutal peklo i mezi nejvyššími stranickými papaláži. Jehož obětmi se stali ti, kteří byli vůči Stalinovi v opozici. Došlo k vzájemnému obvinování, zatýkání, především v řadách stranických funkcionářů a vyvrcholením tohoto šílenství pak byly tzv. moskevské procesy, při nichž byli odsouzeni k smrti nejen proti kandidáti na generálního tajemníka strany, jak jsem o tom již hovořil, ale i další funkcionáři, o kterých Stalin věděl, že popřávají sluchu názorům a postojům Trockého. Tak byl například popraven i legendární bolševický vůdce Vladimír Antonov Ovsejenko, který prakticky zahájil říjnovou revoluci výstřelem z křížníku Aurora a zahájil tím útok na zimní palác. Popraven byl také i maďarský bolševický revolucionář Béla Kuhn, který byl v těchto procesech obviněn z trockismu. Později v roce 1937 byl unesen a později popraven bývalý bělogvardějský generál Evgený Miller, který byl jednou z hlav protibolševických ilegálních skupin, které se snažili svrhnout režim sovětů. Později právě kvůli němu došlo i k čistkám v armádě, neboť vyšlo najevo, že poměrně mnoho vysokých důstojníků a dokonce generálů bylo součástí protibolševického hnutí. Ještě před válkou byl jedním z nejvyše postavených a hodnocených generálů rudé armády a velice často jezdil při různých příležitostech do západní ciziny, kde měl být údajně infiltrován západními rozvědkami a plnil jejich příkazy. Asi jeho nejdůležitější, ale taky nejhorší počin byla, byla polsko-ruská válka, kdy nejprve skvělým strategickým postupem ničil polskou armádu, která ustupovala, takže se rudá armáda dostala až k Varšavě. A právě tam potom napsal, nastal naprostý obrat. Generál Pilsudský, polský generál, bez jakéhokoliv odporu rudé armády, přepravil na lodičkách celou armádu na druhý břeh, napadl Rusy ze zadu a z boku, což nakonec vyústilo v potupný ústup chvílemi až útěk rudé armády hluboko na území Sovětského svazu. Byl to maršál Tuchačevský. Při procesu s mu bylo dáváno za vinu, že po počátečních úspěších v této válce dostal pokyn ze západu, zcela zapomněl na své strategické umění a přivedl armádu úmyslně až k útěku. A právě za toto zapojení do protibolševických západních rozvědek vedlo k jeho popravě dne 12. června 1937. Za všemi, a nutno říci, že v mnohých případech zcela vymyšlenými obviněními končícími popravami byl sadistický a nenávistný člověk Ježov. Kvůli ohromnému počtu rychlých procesů, to byly tzv. trojky, končících popravami, byl Ježov nakonec na poput Stalina vyšetřován, bylo zjištěno mnoho jeho tragických chyb nebo snad úmyslů, což vedlo k tomu, že byl 25. listopadu 1938 zbaven předsednictví NKVD, tedy tajné policie, a o něco, ne tajné policie, ale policie jakoby, a o něco později byl zatčen a v únoru roku 1940 byl Ježov popraven. Na jeho místo se dostal Lavrentin Beria, o kterém budu později také nějakou chvilku hovořit. Při těchto procesech, a nutno říci, že nešťastných procesech, bylo mnohdy bez jakýchkoliv důkazů popraveno strašně moc lidí. Uvádí se, že v letech 1937 až 1938 bylo zatčeno 1 548 367 osob, z nichž bylo 681 692 popraveno, což v průměru znamená neuvěřitelných tisíc poprav denně, a to bylo něco hrozného. Mezi tehdy zatčenými bylo i několik významných osob. Tak například Izák Babel, Barlam Šalamov, ale i další. Například otec pozdějšího raketového programu Sergej Koroljov, historik Vladimír Varankin, ale i maršál Konstantin Rokosovský, u kterého však při vyšetřování prokázala se jeho nevina, takže se vrátil do armády a stal se jedním z hlavních vůdců rudé armády za druhé světové války. Vůbec všichni Ti, které jsem nyní jmenoval, včetně Koroljova, byli shledáni nevinnými, stejně jako prarodiče Michaela Gorbačova a nebo otec kosmonauta Alekseje Leonova. I ten byl začer. Právě toto, že byli totiž obviněni Ježovem zcela nevinní lidé, kteří se provinili jenom tím, že byli úspěšní, známí, aniž by cokoliv protistátního provedli, a nebo se tím jenom i zabývali a přemýšleli o odboji, nic takového totiž nebylo prokázáno, vedlo k pozdějšímu vyšetřování a popravi toho, kdo to vše vymyslel a prováděl, tedy Ježova. A to vše se dělo za vlády Stalina. Na druhé Stalin osobně podpořil dobrovolnické oddíly, které se vydaly bojovat do Španělska proti povstalecké a proti protizákonné armádě generála Franciska Franka. A v roce 1939, Stalin rozkázal poslat armádu na obranu Mongolska, které napadli Japonci. Bylo to ve známé japonsko-čínské válce a Rudá armáda skutečně Mongolsko ubránila a Japonce porazila. Stalin také odsoudil italskou, italskou agresivu či habeši, ale vzhledem k poměrně široce rozvinutému obchodu mezi Sovětským svazem a Itálií, později nepodpořil sankce proti fašistické Itálii. Právě aby neoslabil sovětský stát ekonomicky. V letech 1930 až 1939 byl sovětským ministrem zahraničí Maxim Litvinov, blízký stalinův spolupracovník. A ten již od roku 1930, kdy se objevil na scéně naprosto neznámý Adolf Hitler a zatím jen jako bezvýznamná figurka, právě před ním a před předpokládaným nástupem nacismu v Německu Stalina neustále varoval. Litvinov proto usiloval o zblížení a větší spolupráci s Francií, Velkou Británií a kvůli našemu spojenectví právě s Francií stál i o spolupráci s Československem, a to včetně smlouvy o vzájemné vojenské pomoci. Litvinov se nakonec právě pro své obavy, a my víme, že oprávněné z Německa, byl v roce 1939 z této funkce odvolán a nahrazen na Stalinu příkaz Molotovem. Důvod byl jasný. Litvinov, co by minister zahraničí Sovětského svazu, odmítal podepsat s Německem smlouvu a proto byl nahrazen a Molotov tuto smlouvu v roce 1939 známou jako Pakt Ribbentrop-Molotov podepsal. Znovu musím zdůraznit v rámci pravdy a objektivity, která se dnes tak vehementně potlačuje. Sovětský svaz byl posledním velkým státem v Evropě, který mírovou smlouvu s Německem podepsal. Všechny ostatní velké státy, včetně Polska, Francie a Anglie, měli tuto smlouvu s Hitlerem podepsanou mnohem dříve. Tento pakt, Molotov-Ribbentrop, pak Stalin odůvodňoval později tím, že tato smlouva poskytla Sovětskému svazu více než rok času na přípravu války s Německem, o které nepochyboval, že k ní dojde. Faktem, a to neodvolatelným a nespochybnitelným, také zůstává, že Sovětský svaz nabídl Československu pomoc i po Mnichovské dohodě. Tato informace se opírá o zdokumentovaný rozhovor Klementa Gottwalda se sovětským vyslancem Sergejem Alexandrovským. Ten je zdokumentován. Z něj vyplývá, že Sovětský svaz by se do války proti Německu zapojil. Ovšem, kdyby se Československo obrátilo, na společnost národů, to je předchůdce dnešního OSN, a ta označilo Německo jako agresora. Ovšem, to nepřipadalo vůbec úvahu. Neboť tehdejší společnost národů eh, byla stejně tak bezuba jako současný OSN, šla Hitlerovi na ruku, jak jen mohla. Příklad, pokud by se Československo Německu bránilo vojensky, a to ještě před Mnichovskou smlouvou nebo i po ní tím, že by Mnichov neuznalo a došlo k válce, společnost národů by označila Československo jako toho, kdo vyprovokoval a začal druhou světovou válku. A právě toho se Beneš bál a proto odvolal i druhou československou mobilizaci. Ale zpětkoné deklarované sovětské vojenské pomoci. Popravdě řečeno, ona ta vojenská pomoc Československa by byla problematická. Přes Polsko by sovětská armáda projít na pomoc Československu nemohla, protože Polsko jako antiruské tuto možnost kategoricky odmítalo. Musíme si uvědomit, že polská vláda, Bekova vláda, do posledního možného okamžiku usilovala o spojení s Hitlerovským Německem a dokonce nabízela bojenskou spolupráci při napadení Sovětského svazu. Vypovídají o tom zveřejněné diplomatické noty z těchto dob jenom pro zajímavost, knihu těchto zveřejněných diplomatických not mám k dispozici. Pro přechod sovětských vojsk na pomoc Československu přes Rumunsko nebyly podmínky. Například tam neexistovala vhodná železniční trať. Sovětská diplomacie již před nichovem s Rumunskem o možnosti vystavět železnici vhodnou pro přepravu vojska jednala, ale do září 1938 tato smlouva uzavřena nebyla, no a potom Již byla bezpředmětná. Po vpádu německých vojsk do Polska 1. září 1939 Sovětský svaz nejprve 15. září uzavřel s Japonském smlouvu o ukončení nepřátelství na manželských hranicích, což mimochodem Hitler Japoncům velice vyčítal. A poté 17. září 1939 vstoupila sovětská vojska na území Polska. V rámci pravdy je třeba říci, že v této době již bylo Polsko fakticky bez vlády, neboť ta velmi brzy od vpádu německých vojsk do Polska emigrovala a v zemi fakticky bylo bez vládí. Neměli kdo vládnout. Navíc se sovětská vojska zastavila na tzv. Kurzonově, kurzonově linii, tedy na původních hranicích před vpádem polských vojsk do Ruska. Dále nešla. A poté došlo ke katinskému masakru, o němž se nyní objevily nové odtajněné dokumenty a v následnosti s publikací patologa profesora Františka Hájka, který byl jako významný vědec za okupace přivezen na místo masakru, aby provedl při exhumaci odbornou prohlídku. Profesor Hájek musel před Hitlerovci napsat to, co chtěli, ale hned po konci války v roce 1945 napsal a vydal publikaci o jeho pravdivých a skutečných závěrech svého někdejšího vyšetřování, což vrhalo na celý masakr poněkud jiné světlo. O tomto masakru se měl 2.7.2020 pořád na vlnách svobodného rádia a kvůli této více než 80 leté historické události mne nyní stíhá protiteroristické a protiextremistické oddělení policie a to hned to nejvyšší. Podle všech dokumentů a dokladů vyplývá, že celý masakr mohl být jinak, nežli, jak se tvrdí dnes. V roce 1940 sovětský svaz obsadil po Baltí, které kdysi patřilo do ruského carského impéria, a to na základě spojeneckých smluv. O tom, zdali byly tyto smlouvy vynucené, jak se dnes uvádí, či dobrovolné, podrobné informace nemám, protože jsem se tímto skutkem podrobně nezaobíral. Faktem však je, že až po do, do rozpadu Sovětského svazu byla Litva, Lotyšsko a Estonsko součástí Sovětského svazu. Podobnou žádost zaslal Sovětský svaz i Finsku, které také bylo za carského impéria součástí tohoto impéria, ale Finsko odmítlo tuto spojeneckou smlouvu podepsat a tak vypukla tzv. zimní válka Sovětského svazu a Finska. Ta válka vypukla 30. listopadu 1938 a dne 14.2. téhož roku byl sovětský svaz vyloučen za tuto válku ze společnosti národů. Válka skončila prakticky neúspěchem sovětského svazu. Za ohromných strát, poněvadž se sovětské armádě velmi špatně vedené nepodařilo obsadit celé území Finska, jak bylo plánováno, a tak se Stalin musel spokojit s územními zisky, kterých za této války dosáhl. Když pak Finsko okamžitě začalo spolupracovat s nacistickým Německem, a do země se nahrnuly německé armádní oddíly, rozhodl se Stalin, že svá vojska z Finska stáhne a také to tak učinil. Finsko se tak stalo věrným spojencem Hitlera a prosazovalo jeho politiku seč mohlo. V roce 1940 se sovětský svaz dohodl s Rumunskem, které se také hlásilo k nacismu a fašismu, k odezdání dalšího historického území Ruského impéria Sovětskému svazu, a to bez Sarábie. Pak přišel den 22. červen roku 1941. Hitler bez vyhlášení války přepadl Sovětský svaz a notně je tím překvapil. Sovětská armáda po čistkách neměla dost kvalifikovaných a zkušených velitelů, a proto zavládl chaos, což ovšem velmi hrálo donot německým jednotkám, které postupovaly prakticky velmi lehce. Tvrdě se bránili jen některé jednotky rudé armády. Hned ze začátku nebo z počátku války bylo Rusům zničilo z 60% letectvo. Tanková vojska, která se střetla s německými moderními a velmi výkonnými tanky, bylo, byla teď, tanková vojska i přes početní převahu zničena dokonce z 90%. Stalin sám vystoupil veřejně v rozhlase až 7. července ve velmi emotivním projevu, kde poprvé použil název této války, když ji označil za svatou válku. Jinak se běžně tato válka nazývala velkou vlasteneckou válkou. A pod názvem Svatá válka vznikla i velice působivá píseň, která se hrála vojákům bojujícím v zákopech a velmi pozbuzovala jejich odhodlání bránit vlast. Od listopadu 1941 až do jara 1942 probíhaly těžké boje o Moskvu. Vždyť nacističní Němci byli již na vzdálenějších předměstích tohoto velkého hlavního města Sovětského svazu necelých 40 kilometrů a v některých místech dokonce jen 23 kilometrů od, od středu města. Ze Sovětského svazu byla evakuována na východ za Ural většinu, většina průmyslu, včetně vybavení továren na jejich obsluhy, tedy dělníků a dělnic, aby nebyla válečná výroba přerušena. Byla to jedna z největších logistických operací v historii lidstva, pokud nebyla vůbec tou největší. Kdyby se Stalin takto nerozhodl, znamenalo by to zničení všech továren a prakticky by Němci zlikvidovali celý válečný průmysl země. V době, kdy bylo obráncům Moskvy nejhůře, radili různí vysokí poradci svému vůdci aby se i s celou stavkou, což byl hlavní vojenský válečný stáb, přestěhoval do bezpečí, nejlépe také až za Ural, kam ani ten největší německý bombardér s nejlečím, nejvě, nejdelším doletem nedoletí. Stalin rezolutně odmítl. A po celou dobu bitvy o Mosku se trval na svém původním místě. Dokonce prosadil 7. listopadu k výročí Velké říjnové revoluce v ostřelované a těžce bojící Moskvě slavnostní vojenskou přehlídku k této události. A jednotky pochodující na rudém náměstí tak okamžitě přímo z tohoto rudého náměstí odjížděly na frontu. Přítomnost Stalina v těžce bojující Moskvě tak velmi zvedala odhodlání lidí vydržet všechna příkoří války a vojákům velice zvedala bojovou morálku. I pobyt Stalina. I pobyt Stalina v obležené Moskvě přispěl k vítězství v této veliké bitvě. V době před válkou Stalin fakticky státu také vládl, ale jeho moc spočívala v některých případech pouze na síle jeho osobnosti, nebo státní funkce, například ministry vlády, zastávali jiní. To, že si většinou prosadil ve vládě, co chtěl, svědčilo za prvé o jeho osobnosti a za druhé o jeho vlivu na všechny spolupracovníky. Za války to ovšem bylo zcela jiné. Stalin se chopil všech funkcí potřebných k neomezené vládě a fakticky po celou válku vládl sám. Jak zemi a armádě vlády vládl. Jsme poznali z výsledku druhé světové války na východní frontě a víme to dodnes. I v průběhu války se konaly v Moskvě důležité konference, a to i za účasti západních spojenců. Ve druhé konferenci byl osobně přítomen i Winston Churchill a na většině z nich i americký zástupce Everlo Harriman. Celkem byly tyto mezinárodní konference v Moskvě během války čtyři. Stalin se však zúčastnil i konferenci mimo Sovětský svaz. Od 28. listopadu do 1. prosince se zúčastnil Teheránské konference v Íránu, kde se sešla poprvé legendární Velká trojka, tedy Stalin, Roosevelt a Churchill. Při druhé konferenci byla to Jalská konference, konaná ve dnech 4. a 14. února 1945, opět za účastí Velké trojky, kde se už fakticky naplánovalo rozdělení Evropy a světa ve sféře vlivu a toto rozdělení fakticky trvalo až do rozpadu celého východního socialistického bloku, včetně rozpadu samotného Sovětského svazu. Poslední konference se konala již po válce, ve dnech 17. července až 2. srpna 1945, a byla to postupimská konference. Ta ale měla jiné složení. Roosevelt se již této konference nedožil a na jeho místo nastoupil viceprezident Harry Truman, který obsadil prezidentské křeslo po úmrtí Roosevelta. Na počátku této konference byl i ministerský předseda Velké Británie Winston Churchill. Jenomže právě v té době probíhaly v Británii volby a britský lid již nechtěl mít ve svém čele člověka, který okamžitě po skončení strašlivé druhé světové války chtěl vyrazit i za pomoci znovu vyzbrojených německých zajatců, kterých bylo přes milion, právě proti někdejšímu spojenci a hlavnímu strůjci vítězství nad německým nacistem, proti sovětskému svazu. A tak Churchill musel z konference potupně odjet, protože už tam neměl žádné právo být a vystříhal ho jeho nástupce Etlí. Mimochodem, právě na této konferenci navrhl Churchill, ještě to, to ještě byl jako ministerský předseda, aby bylo německé obyvatelstvo žijící z dřívějších okupovaných zemích, v zemích odsunuto do Německa, aby nedocházelo ke Třenicích. A tedy... Tehdy on údajně prý prohlásil, že by Němci mohli být rádi, že nebudou postřílení tak, jak to sami dělali za války v mnohých zemích Evropy. To se samozřejmě neujalo. A tak vůči osobnosti vítězů druhé světové válce rozhodli, že se bude provádět odsun. Tedy odsun sudeckých Němců od nás nebyl výmyslem našeho prezidenta Edvarda Beneše, nejbrž to bylo usnesení představitelů vítězných mocností postupy my a prezident Beneš, aby mohl být odsun zákonně prováděn, musel tomu sepsat a podepsat své prezidentské regrety. Ale zpět ke Stalinovi. Ačkoliv nebyl jako mladík za první světové války odveden a byl zařazen jako vojenské služby neschopný kvůli jeho znetvořené ruce, velmi si potrpěl na uniformy a vojenské hodnosti. A tak mu bylo za války, přesně to bylo 6. března 1943, udělená hodnost maršála Sovětského svazu. A po vítězné válce, jako vděk svému absolutnímu vrchnímu veliteli ozbrojených sil Sovětského svazu, mu bylo navrženo, bylo to v červenci 1945, Všemi armádními špičkami jmenování Stalina do hodnosti generalisima. Stalin pak 27. července 1945 spolu s řády vítězství a hrdiny Sovětského svazu tuto naprosto nejvyšší možnou vojenskou hodnost Sovětského svazu a vůbec světových armád obdržel a přijal. Od té doby až do dneška nikdo další ho tuto hodnost v Sovětském svazu neměl a nemá. A asi mít nebude. V trvání Velké vlastenecké válce v roce 1944 byl plánován na Stalina atentát. Atentátníkem měl být bývalý sovětský nadporučík, který se ovšem stal špionem třetí říše a jmenoval se Piotr Tavrin Šilo. Měl zaútočit granátometem na Stalinu v opancerovaný vůz při výjezdu z Kremlu, případně po něm hodit magnetickou minu. Tavrin Šilo byl vysazen na území Sovětského svazu dne 1. září 1944. Několik dní pobyl v Karmanovu, odkud 5. září odjel motocyklem. Jenomže v té době probíhaly na silnicích Sovětského svazu kontroly, právě kvůli tomu, že se na nich vyskytovalo mnoho špionů a diverzantů z řad Rusů, kteří z jakýchkoliv důvodů přeběhli k Němcům. A jelikož to byli Rusové, mluvili perfektně rusky a znali perfektně prostředí, bylo je obtížné odhalit. Proto byli milicionáři speciálně instruováni, jak postupovat při zachycení podezřelých osob. Je ale také pravdou, že v rámci těchto opatření bylo šikanováno i mnoho bezúhoných ruských obyvatel. To je pravda. Jakmile vyjel Tavrin Šilo na motocyklu z města Karvanovo, zastavili jej milicionář s dotazem, odkud že vlastně jede. A tady udělal ruský německý špion chybu. Řekl, že jede z města Ržev. Jenomže to bylo vzdáleno 200 kilometrů a již několik dní poměrně hustě pršelo. Ale Tavrin Šilo měl úplně suchý motocykl, včetně gum, a to milicionáře zarazilo. A zapálilo mu to. Převedli jej proto na úřadu NKVD, kde se při výšelku přiznal nejen ke spolupráci s Němci, ale i ke své minulosti. On totiž ze sovětské armády, kde sloužil jako nadporučík, přeběhl k Němcům kvůli své trestné činnosti i za války a v sovětské armádě, za kterou mu hrozil vysoký trest znásobení tím, že se jednalo o vojáka. Však byl již před válkou za tuto trestnou činnost již třikrát ve vězení. A navíc nebyl na území, co by špion poprvé. A vždycky mu s činností proti své vlasti pomáhala manželka, která trvale stále žila na území Sovětského svazu, a on se k ní pravidelně při svých návštěvách, kam ho Němci vysadili, vracel. Tavrin byl zatčen, stejně jako jeho manželka, a teprve v roce 1952, po velmi dlouhém a velmi pečlivém procesu, byl jak on, tak i jeho manželka odsouzen za špionáž k trestu smrti. A oba byli popraveni. Nebudu se šířit o průběhu druhé světové války na východní frontě. Podrobně jsem o tom hovořil v jiném cyklu, tedy v cyklu druhá světová válka. Dnes jenom uvedu to, co se příliš neuvádí. Během druhé světové války zahynulo přes 27 milionů obyvatel Sovětského svazu, z čehož asi necelých 9 milionů obětí bylo z řad vojáků bojujících na frontách. Ostatní oběti byly z řad civilistů nebo německá armáda a především její zvláštní součást, zvláštní komanda Einsatzgruppen, měla za úkol vyvraždit co nejvíce obyvatel Sovětského svazu, tedy Slovanů. Dnes se také velmi často hovoří o holokaustu židů. Jejich obětí bylo kolem 6 milionů, možná přes 6 milionů, a jejich osud byl strašlivý. Ale osud téměř 20 milionů obětí z řad Slovanstva byl nepoměrně vyšší. Zde tedy říci, že fašističtí a nacističtí vrahouni prováděli genocidu i na Slovanech. Vždyť i u nás, protektorátu, tehdy, tedy ve státním útvaru, který nebyl ve válce s, ně, s Německém, bylo zavražděno 360 tisíc lidí, ale dnes jsem se pátra v dokumentech nějakých právě, že bylo to zítra bude výročí konce války, já neuznávám osmého, a tam dokonce bylo uvedeno 365 tisíc lidí. A mohl bych pokračovat ve výštu slovanských obětí, například v Chorvatsku či Srbsku. Například nikdy nepotrestaný a v klidu doživší, doživší Ante, Ante Pavadič, vůdce nechválně známých ustašovců, si dle doloženého písemného svědectví německého diplomata, nechal do své rezidence poslat plný koš vydloubaných očí z chorvatských právoslavných křesťanů, které systematicky vybíjel. A této lidské stůře se nic nestalo a v klidu si dožil i s nakradeným majetkem. Podrobně se o tom píše v knize s Bohem a fašisty. A proč o tom všem hovořím? Protože jsem se do dnešního dne vážení nikdy nedočetl, Nikdo o tom nehovořil, že během druhé světové války probíhala také ukázková genocida Slovanů. A tak o tom hovořím, alespoň já, a můžou mu to ty protiteroristický policajti přičíst tíži. Byla to genocida Slovanů. V láčném období se stal Stalin jako vítěz nad nacistickým německém kult, kultem osobnosti. Možná i zásluhou malých úředníčků, kteří mu tak říkají slezy do zadku. Pojmenovávali ho jménem ulice, továrny, dokonce i sportovní kluby. Velice pochybují, že by si sám Stanin přál, aby tomu tak bylo. Ale to zde nevyřeším. Spíše se budu věnovat závěru jeho života. Již před válkou, snad následkem neuměrného zatížení při občanské válce a odstraňování poválečných následků, bylo lékaři u Stalina zjištěno poškození srdečního svalu. Zápis o tom hovoří již v roce 1927. Pak bylo to v roce 1945, v době pro něho velice náročných jednání, takzvané Velké trojky, prodělal slabší infarkt a následně údajně docházelo k arteroskleróze mozku. Zdravotní obtíže pak vyvrcholí v březnu 1953, kdy měl být údajně postižen mozkovou mrtvící, ze které se již neprobral. Ovšem, do dnešní doby se dle tehdejších zápisů objevily pochybnosti o tom, zdali nebyl sovětský vůdce vítěz nad Němci zavražděn. Pochybnosti o jeho důvodu smrti existují, důkazy však chybí. No a rozhořel se boj o nástupnictví. Na závěr povídání o, Stalovinu, o Stalinovi uvedu jen citát člověka a vlastně já už jsem to říkal, to je ten Winston Churchill o tom, po smrti to řekl Stalina, že převzal stát, kde se oralo dřevěným rádlem a když jsem řel, tak ho předal jako atomovou velmoc. A já ještě dodám, krátce po smrti Churchilla i jako první kosmickou velmoc. Tak a teď si přeberte s tím, co se u nás o tomto člověku říká. Záměrně jsem se vyhýbal politickým kauzám politice, já jsem se bavil jenom o životě Josefa Vysarinoviče Stalina. A budu to dělat, dělat, i u dalších sovětských vůdců. A nežli přejdu ve svém cyklu o vládcích Ruska k dalšímu vládci, musím splnit svůj slib, že se poněkud podrobněji podívám na osobu Lva Trockého a tak ten slib právě teď plním. Lev Davidovič Trocký, vlastním jménem Lev Davidovič Bronstein, se narodil 7. listopadu 1879 v obci Janivka, dnes se to tam jmenuje Bereslavka a je to na Ukrajině, a zemřel 21. srpna 1940 v Mexico City. Byl židovského původu. Jeho otec byl bohatým sedlákem, takže malý lev vyrůstal v blahobytné rodině. Od útlého dětství jej zajímala literatura a přes sociální zařazení mezi bohatou vrstvou později v dospívání učaroval marxismus. A tak se stal politickým aktivistou v poměrně nízkém věku. A k tomu, kvůli tomu, svému aktivismu byl vyloučen z vysoké školy a roku 1902 byl deportován na Sibiř. Byl tam poslán ještě pod svým vlastním jménem, ale utekl. A když utekl, tak použil při útěku jméno jednoho z jeho dozorců, který se jmenoval Trocký, On si ho přivlastnil, protože Bronštejna znali všichni policajti. Pak opustil carské impérium a vydal se do Velké Británie. Tam byl s největší pravděpodobností infiltroval britskou tajnou službou MI6 a na to se vrátil do Ruska, kde byl po návratu opět zatčen a znovu odeslán na Sibir. Lev Trotsky byl vynikajícím řečníkem. Poprvé si vydobil věhlas při neúspěšné únorové revoluci v roce 1905. Carská tajná policie po něm však usilovně pátrala. A tak Trocký opět ujel do exilu, jen o rok později, tedy v roce 1906, a v exilu pak vydržel až do roku 1917. Po celou exilovou dobu byl vždy v anglosaském světě a to bylo pro další vývoj situace pravděpodobně rozhodující. Po návratu do Ruska, když se tam situace již vyostřila a spíš ideologicky klonil k menševikům, kteří byli pro Západ politicky přijatelnější než zátřelí bolševici. Ale později se deklaroval jako ten, který odmítá se připojit k jakékoliv frakci, frakci a sám sebe stavil do pozice sjednovatele, sjednovatele strany. Do Ruska, přesněji do Petrohradu, dorazil Trocký na začátku května 1917. Na sjezdu bolševické strany, k bolševikům se přidal až když zjistil, že to budou právě oni, kdo budou mít ve státě rozvojící postavení, tak na tomto sjezdu byl ale od samotného počátku svého působení ve straně v opozici vůči Leninovi. Například nesouhlasil s datem revoluce, ale prosazoval celou akci pozdržet, což se mu nepodařilo a bylo to dobře, protože kdyby se mu to podařilo, tak by tam byly staženy carské vládě, tedy kerenského vládě, pro zatímní e, věrné jednotky a ta revoluce by byla velmi krvavější a byla by horší, pro, hůř proveditelná. Proto to asi Trocký snažil se pozdržet. Jinže měl také vedl s Leninem tvrdé spory ohledně metod boje. Lenin si však své názory prosadil, ale Trockého už rád neměl. Po jeho smrti tedy po Leninově smrti, se Trocký stavil do opozice i vůči Stalinovi a dokonce uvítal, když po revoluci existovaly Sověty, tedy po říjnové revoluci, a nebylo jich málo, kde většinu neměli bolševici, ale právě menševici. A právě tam byl častým mostem, kde přednášel své vize o vládnutí zemi, které by rád jako vůdce prosazoval, kdyby byl tím hlavním vůdcem. Nakonec Stalin tyto sověty rozehnal a ustanovil nové, v nich už vládli jenom bolševici. Ale o dalších osudech tohoto člověka si povíme opět až za týden, protože to bude velmi zajímavé povídání. A jak jsem si slíbil, než se dostanu ke zmiňovanému nástupci na funkci generálního tajemníka strany Nikitovi Sergejeviči Hrušivovi, tak si vzpomenu ještě na jednoho člověka, na Lavrentie Beriu. A to hned, jakmile dopovídám o sudy Lva Trockého. Ale to bude až za týden. Takže dnes se s vámi, vážení přátelé, loučím a uslyšíme se zítra od 19 hodin, kdy tady je hostem Studia Beta Svobodného rádia opět Váleční zpravodaj Milan Zadělák, který má nějaké, protože tam má kontakty, tak má nějaké nové informace, o které by se rád podělil i s vámi, našimi posluchači. Takže ode mne je to dneska všechno. Předávám vysílání ve 20 hodin dalšímu studiu Svobodného rádia a já se ozvu až zítra v 19 hodin. Je to proto, musím ještě říct, protože mám čas, je to proto, že pan Milan Zadělák neměl jiný den čas a já nechtěl dělat pořad na doby si posluchačů od 17 hodin, kdy valná většina z vás je ještě v zaměstnání. To je jeden důvod, proč jsem ten pořad nezařadil na pondělí. A druhý důvod je ten, že čtyři hodiny neustále v akci, řekl bych, je velmi náročné a únavné, a je to i náročné scénáristicky, takže jsem vypustil pondělní pořád nad dopisy posluchačů, ale nepřijdete o něj. Podle programu víte, že bude na programu od 19 hodin ve středu. Takže to je ode mne už opravdu všechno a do 20 hodin si pustíme nějakou pěknou muziku.